Z deníku člena Horev klubu. Sebevláda je klíč ke všemu. Pondělí 2. ledna 1984. Pěstujeme nerozrušitelnost a současně bystře pozorujeme a ovládáme svoje duševní stavy. Nereagujeme příliš na okolí, na chápání, na každé slovo. Nenávist a závist jsou největšími překážkami. Pěstujeme jejich opak, přání dobra všem bytostem. Duchovno vyžaduje skutky. Musíme se cvičit v dobročinnosti, posiluje to duševno myšlenek. Tomuto ovládnutí pudové podstaty učí Lasenik, Papis i Pythagoras. Zasvěcení je poznání smrti. Je to změna naší úrovně. Květoslav Minařík mi řekl, jak se vyrobí štěstí? Změnou lidských sklonů. Pohlavní pud musíme sublimovat na lásku k Bohu. Čtvrtek, 19. ledna 1984. Život je pohyb a globální pociťování všeho pro ducha. Individuální tělo má smysly a tyto diferencují pociťované vlastnosti ducha na viděné, slyšené, cítěné a reakcí prožívané, tedy na stavy duše. Toto je dle Papise. Sobota 22. prosince 1984. Návštěva u Stanislava Kulovaného. Géniové velikého šému jdou po 5 stupních. Mistr Lasenik měl 9. génia, tedy ascendent v Býku, mezi 10. a 15. stupněm. 360 stupňů zodiaku děleno 5 stupni dá právě 72 géniů. Po smrti následuje soud, což je pohled anděla smrti do zrcadla života a jeho hodnocení. Nejdůležitější je morálka. Bezprostředně po smrti však následuje světlo. To je ta nejlepší volba. 24. prosince 1984. Každý rok na severní polokouli končí sice značným útlumem života přírody, ale také vrcholí památným dnem zrození bohočlověka, a tedy velikou radostí. Spolu s ní pociťujeme překonání různých překážek s jistou důvěrou ve šťastné dny následujícího roku, ve kterém se možná splní některá naše přání. 31.12.1984. Výměna světel. Luna je původně hlava, slunce je původně srdce. Toto musí být obráceno. Mozek musí myslet citově, s láskou k bytostem, srdce musí cítit s hlavou, rozumně, neopíjet se citem a nestrácet sebevládu. Podmínkou je stálá, trvalá bdělost, pozorovat svoje jednání. To vede k dokonalosti androgyna. Tarotová 13 je smrt, změna. Tarotová 15 je v moci hmoty a pudu. Tarotová 16 je zničení, trest boží, věž a blesk. Tarotová 18 je 666, klam, zatemnění. Ale 21 je konečná změna.